No, dneska já se omlouvám, že já jsem tam na můj kanál dal, myslím, na komunitu příspěvek, že hned příští den začnu natáčet. Ale ono se to nějak zvrtlo a zjistil jsem, že hned příští den jedu na dovolenou. A tam jsem moc natáčet nemohl, nebo jsme byli pořád tam někde jsme běhali a tak se omlouvám a neměl jsem vůbec na to čas. No, ale dneska konečně natočím videjko a bude to z Robloxu. No, z Robloxu a budem to z Brookhavenu. Chtěl bych tam natočit úplně začátek mýho YouTube kanálu. Takže tohle nebude jako úplně nějaký videjko, ale bude to začátek mýho kanálu. No, jinak už jsme teda v Brookhavenu a chtěl jsem vás teda přivítat tímhle videem na mém YouTube kanále. Chtěl jsem vás teda přivítat já jsem úplně zapomněl, co jsem to chtěla, já jsem blbej. Hned si vzpomenu. Takže teď půjdeme do nového v Brookhavenu byl nový update, tak si postavíme tu novou vilu, tam to nějak prostě, celý jako začneme, Celý se to, nevím, jestli budou vycházet videa každý den, ale budu se pokoušet, aby vycházely co nejdřív. Tak a postavíme si to dětské hřiště. Tak ať se to už postaví, to je taky doba. Kdo to ještě neviděl, tohleto hřiště, tak tady prostě, nevím, teď byl nový update a tady je taková vila, že tady je dětský hřiště s bazénem, pak když se jde, tak basketbal, nějaký pódium. A dají se tady jakoby měnit barvy. Perfekto. Tak to jsem vám chtěla narychlo ukázat, tady nic není, nevím, proč to tady je, a nic tam není. A rychle jsem vám to chtěla takhle ukázat takže když teda chci vás přivítat na mém YouTube kanále, tak začneme třeba s tím, že mám tenhle YouTube kanál. Takže tohle je můj YouTube kanál, jmenuji se Dominik, tohle je můj YouTube kanál a jenom vás chci poprosit, navštivte ještě další kanál, který není můj, ale mýho kamaráda. Tak ho taky poproste, jmenuje se ten kanál, myslím, Braid. Tak ten kanál taky podposte, já dneska neumím mluvit normálně, ale podposte ho, protože on mě hlavně inspiroval k tomu, abych taky jako začal natáčet. Tak ho prosím podposte, já nevím, třeba odběrem a lajkama na videí. Jsem teda vás přivítat na YouTube kanál, já vím, že jsem to těžko po několikátý, ale jsem prostě nový,
A chtěl bych říct, že se teda jmenuji Dominik, to ježišovou jsem taky řekl. Tohle není hlavní můj jakoby Roblox účet. Můj Roblox účet. To není, protože to je Roblox účet mýho bratrance, on mi ho, dá se říct, že půjčil, prostě mi ho půjčil, Můj hlavní účet, kde nemám jako žádný Robloxy, ach jo, nevadí. Tak mám aspoň ten, kde tak někdy budu natáčet jakoby příběhy. Jinak teda děkuju, doufám, že... Ježiš, co jsem to zase řekl? Jen tak jsem si uvědomil, že nejsem moc dobrý na mluvení. Takže prosím, neodcházejte. Já jako nejsem nějak moc blbej, ani vůbec nejsem blbej. Jo, tak jenom moc neumím mluvit takhle, tak prosím, neodcházejte. Jo, děkuju. Tohle je prostě můj YouTube kanál. Jeden jsem už měl s mým bratrancem. To myslím, že jsou bráchové Robloxu. Jo, jmenuje se to Bráchové Robloxu. Takže tam nevycházejí videa. Ne, nevycházejí. Tak jsem měl jeden takhle s bratrancem. Ale ten nějak prostě nevím, co se s ním stalo a jednoduše ten kanál vymřel. Mimochodem, nevím, kdy uděláme odhalení. Tohle je úplně moje jakože první video, takže odhalení bude tak třeba v prosinci. Jo, v prosinci. A jo, kdo se těšíte do školy? Těšíte se do školy? Já teda moc ne. Přijde mi to teprve před chvilkou, že jsem nastoupil do 3. a teď už jdu do 4. typu. Ale tohle teda od teď budu natáčet na YouTube. A doufám, že vám bude můj content, ježiš, já fakt neumím mluvit, content bude líbit. Tohle bylo takový prostě, uvítací video. A ano, klidně do komentářů spamujte, jaký jsem blbec, že neumím mluvit a nebudu na vás naštvanej, ale prostě jsem novej. Takže tak. Budu rád, když tady zanecháte třeba like, nebo to video budete sdílet a čusík busík.